Tak, máme tu tretie video z našej série reakcií na jedno z videí na pána Prstenov, konkrétne to je prečo je pán Prstenov skvelá a dokonalá trilógia. Dneska tu máme kapitolu tretiu, konkrétne sú to, ako môžete vidieť, efekty a hudba. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, že vás baví táto reakcia, ak áno, dajte like, zdieľajte toto video medzi svojich kamarátov, blízkych na svojich sociálnych sieťach. My sa dostaneme čo najviac ľuďom. Poďme si užiť to video, poďme si užiť, prečo sú práve tieto dva momenty dôležité a prečo práve oni dotvárajú perfektnosť celej trilógie. Tretí, efekty a hudba. Ovšem fungovalo, co zmínil tak dobře bez úžasné hudby od Howarda Shorea a bez přelomových efektů na nejvyšší úrovni? Určitě ne. Efekty a hudba sice nikdy netvoří samotné filmy, jejich příběhy a momenty, ale oba tyto aspekty jsou nástroje kávění příběhu ve filmech vylepšit a pozvednout. Tyto dánlivě odlišné aspekty jsem spojil do jedné kapitoly, protože oba povznáší vyprávění, ale netvoří. A u obou těchto aspektů všichni moc dobře víme, že jsou naprosto úžasné a tak ani u jednoho z nich zasekávat na celou kapitolu. Přesto je podle mě důležité se podívat na důvody, proč je to tak úžasné a nepřejít tom slovy, víte, že je to skvělý, proč to vůbec rozebírat? Efekty... Mně se líbí prostě na té trilogii to, jak jsou tam zpracované, či už je to hudba, alebo efekty, lebo Peter Jackson na tu dobu... Na roky 2003 a 2004, keď boli nejaké veľké počítačové a filmové efekty ešte v plienkách, tak dokázal sa s tým neskutočne pohrať a dokázal ukázať v podstate svetu, kde sa dá natáčať filmy, ako je pán Prstenov, aj bez nejakého extra obrovského honoráru, extra obrovského finančného budžetu, s minimálnym, ale maximálnym úsilím pohraní sa s tými efektami, ako neviem, či už som to spomínal, Howard Shore, ktorý nahral v podstate hudbu pre túto trilógiu, spravil neskutočne penzum práce a dodal tejto celej trilógii všetkým trom filmom úplne nový rozmer. Takže je vidieť, že tá trilógia je fakt dobrá. Ty v Pánovi prstenu zrají ako víno. Ano, pár záběrů za ty roky zestálo a některé nebyly dobré ani v den vydání. Ten dobrý poměr záběrů s efekty skrze celou trilogii filmů je opatrné množství. Efekty v Pánovi prstenů jsou i díky tomu, že tehdy ještě nemohli příliš spoléhat na počítačové triky. Viggo Mortensen, který stvárnil Aragorna, řekl, že Peter Jackson je počítačový nerd, který byl v pozdějších fázích trilogie až příliš zabrán do nových možností a že se vytratila určitá autenticita prvního filmu. A to je ten důvod, proč i pozdější Hobbití trilogie mnohem více sázeli na počítačové triky a tak trošku selhali. Tím nechci říct, že digitální triky jsou sami o sobě špatné. Mám celé video o opaku, ale může to vést k úskalím. Naštěstí pro nás tato trilogie vznikla před dobou, kdy se Jackson nemohl spoléhat tak. Tak Jacksona donutilo využít staré kamerové triky využívající spoustu praktických efektů, což bylo možné díky... Myslím, že to je obrovský rozdíl mezi pánem Prstenov a Hobbitom. Že proste tie efekty oproti Hobbitovi sú na úplne inej úrovni. Áno, Hobbit je nová séria, je nová trilógia a tam je to vidieť práve tými niekedy občas až prehnanými filmovými efektami napríklad. Oproti pánovi Prstenov, kde mal fakt minimum možností ako zaobchádzať s filmovými efektami, koľko toho mal a on toho využil. A práve aj preto je trilógia pán Prstenov obrovský slávna, obrovský populárna aj vďaka práve tomu, že dokázal využiť z minima maximum, z minimálnych možností dokázal spraviť maximálne perfektnú trilógiu. Režisérové skúsenosti s nízkorozpočtovými filmy, nutící ho rozpočet zužitkovať na maximum, kde dříve využíval hlavne tyto praktické efekty a měl tedy ideálny předpoklad pro túto trilógii. Napríklad perspektiva se kterou si hodí a funkce nehýbe. Pokud tedy nejste Peter Jackson, který donutí svůj štáb vytvořit funkční mechanismus hýbající se s kulisami i herci dle pohybu kamery. Často se jenom střídali velikostně rozdílní dvojníci herců, čili spolu scéna v skutečnosti nikdy... To je dobré toto, ale jinak. Toto jsem neviděl.
Ako jasné, je logické, že mali určite dvojníkov od svojich kaskadérov, ale toto je tiež zaujímavé. To sa mi ľúbi. Interagovali. Byly postaveny stejné sety v různých velikostech. Avšak pohyb kamery se musel synchronizovat v jiných vzdálenostech, aby to prodalo ty správné velikosti postav. I místa a lokace, které nebytečné, vlastně byly skutečné. Respektive se dalo enovské miniatury, které mají dostatečnou míru detailu, aby působily uvěřitelným dojmem. Tím giganiatury. Miniatury museli využít, protože by v té možné si vygenerovat počítačem, takže se vsadilo na to starší postup. A díky tomu se tvůrci digitálních efektů mohli plně soustředit menší množství opravdu podstatných efektů, které se konale zpracovat. A díky tomu tyto lokace, které byly miniaturami, vůbec nezestárly. Ale není to jenom o těchto rozhodnutích. Je to i o tvrdé práci, plánování a chytrém skládání těchto triků a efektů dohromady. Například průlety kamerou u miniatur se nemohly jen vaci. Museli se přepočítat do té správné vzdálenosti, aby se děla perspektiva. Nemluvě o přidání všemožných živých detailů do popředí a pozadí miniatur, anebo zakomponování jednotlivých herců přímo do ní. Živoucí prvků vidíme v záběrech s miniaturami, tím uvěřitelnější se to stává. Není to vše jen počítač, který splývá. To vše bylo možné díky hodinám přemýšlení na záběr, než padly první klapky. A bez těchto efektů by ty filmy nebyly tam, kde jsou dnes. A chci tady vidět prostě rozdíl mezi tím, keď si pustíte Hobbit a pustíte si Pána prstenov, kde jsou v porovnání efekty u jedné a druhé trilogie. Ale reálně Peter Jackson, či už je to tak, že byl donutený v zároveň na nízky rozpočet a podobné veci minúť menej peniazí, viac sa zamerať na záberovanie a rôzne miniatúry, alebo či to bolo tým, že to tak chcel spraviť, a to už sa nedozvieme, jak to v skutočnosti bolo, ale realita je taká, že proste Peter Jackson spravil neskutočnú sériu, neskutočnú trilógiu a tie jednotlivé časti, tie jednotlivé miniatúry, alebo jak to povedal autor videa Minigigantúry, sú niečo, čo v žiadnych ďalších filmoch už reálne asi nikdy neuvidíme, iba tady. Lebo už nikdy v úvodzovkách žiadnych ďalších filmoch to treba není. Hudba ve filmech môže dělat divy. Často se říká, že zvuk je 60% filmu. A není divu. Podívejme se na tuto scénu ze Skryté hrozby, kde se prakticky nic neděje. Ale když si ji přehrajeme znovu a s hudbou, najednou působí úplně jinak. Hudba nás často dokáže manipulovat, aby jsme si mysleli, že příběh filmu je lepší, než jaký ve skutečnosti je. Co se týká hudby, tak chci probrat hlavně jeden aspekt, na který spousta dnešních filmů aspekt. Tam jsou leitmotivy. Je to hudební téma, které se v uměleckém díle opakuje a obvykle připomíná určitou postavu, místo, událost. Toto se může i rozvíjet. Svůj leitmotiv mají například Hobiti. Prsten. Zradil Isildura a usmrtil ho. Nebo Rohan. Opakování těchto témat má za výsledek, že když vám pustím tuto hudbu, tak vám nemusím ani říkat, že je to motiv elfu a vy to poznáte, protože to máte zažité. Tohle často moderní velkofilmy zapomínají. Vemte si třeba Marvel, to kritizovaná, že není zapamatovatelná, což ale nemusí být nutně tím, že by nebyla dobrá. Je to spíš... Ta hudba je tam prostě prepracovaná u celé z trilógie Pán prstenov je vidieť, že reálne neviem, nakoľko spolupracoval Howard Shore s Peter Jacksonom, ale tak, jak to pospájali tie jednotlivé hudobné scény s jednotlivými krajmi a postavami, to je vyšpičkované na maximálnu úroveň a je to niečo neuveriteľné, čo si zaslúži obrovský obdiv od obidvoch.
spíše tím, že ji neopakují a znovu nevyužívají. Neklad druhý Strange má úplně jinou hudbu než první. A stejně tak to má většina hrdinů, která má více filmů. Jednou z výjimek je Avengers téma, které si každý vybaví. Právě tohle pravidlo do určité míry porušili v Infinity War. To jsou dobře motivy. Třeba při nástupu kapitána. Nebo před Wakandy. Tohle byly dobré momenty, kterých má MCU málo. Představte si, kdyby napříč Infinity Ságou měli Black Widow, Cap nebo Iron Man své jasné motivy, které by se opakovaly. Nebyly by konce jejich cest o to silnější, kdyby jejich motiv ve vážnějším podání hrál na pozadí? Osobně si myslím, že ano. Výhoda Pána prstenů je i ta, že Howard Shore udělal každý leitmotiv výrazný a velmi snadno odlišitelný, který vystihuje jednotlivé posty rasy. Například hobití hudba vždy využívá veselé lody, píše vesnické nástroje, jako housle, harmonika, bují a kytara. Ta veselost, úprimnosť tých hobitov, v podstate doslova sú to dedinčanie, tak preto tam aj Havačor práve zakúpala toto. Tu je vidieť, že tie najnovšie a najväčšie pecky, či už je to Marvel a DC, podobne nedokázali nadviazať na Pána prstenov z roku 2003-2004 tým práve touto hudobnou technológiou. A pritom je to, to není vôbec zložité, je to logické a jednoduché. A dodáva to tému filmu úplne nový rozmer, tak ako to dodáva Pánovi prstenov. Keby toto robili pri súčasných filmoch, tak aj pre niekoho nezaujímavý napríklad Marvel a bola by tam hudba daná pre nejaké postavy jasne daná, jasne pre nich iba. Aby to mal úplne iný efekt a úplne inú zaujímavosť pre diváka. Oproti tomu tu jsou elfové, kteří využívají ženské vokály a vznešenější nástroje jako harfy a mají jemné melodie útočnými akordy. Železný pas má zase ve svém motivu řezy a kovadliny připomínající industrializaci. Jelikož je Rohan inspirovaný sněm i ve filmech má zbroje architekturu tohoto rázu, tak jejich leitmotiv je hrán na hardangerské housle, což je norský lidový nástroj. Proto má Rohan tak výrazný odlišný zvuk. Myslíte si, že kdyby se nám tyto leitmotivy nezaryly skrze celou trilogii tak moc pod kůži už při prvním shlédnutí, tak by fungovaly stejně momenty jako to. Nebo to. Můžu nést vás! Pojďte! Já celkem sebevědomně dokážu říct, že ne, nefungovaly by stejně. A to je ten důvod, proč je hudba v Pánu prstenů tak geniální, protože se nad ní přemýšlelo, ale vypráví příběh společně s filmem. To byly příběhy, které člověku zůstaly, které něco znamenaly. A tu jste mohli vidět reálně, ako to vyzerá, ako prostě Howard Shore, skladatel, který v podstatě před Pánom prstenů nikdy pre žádný film ani nič podobné žádnou hudbu neskladal, tak pre tento film zložil tú hudbu a ako bolo vidieť na konci, ako hovorili, tak pre každý ten národ, pre každú tú rasu alebo čokoľvek bol vytvorený špeciálne hudba. Nebolo to len, že tady dáme husle, tady dáme violončelo, tady dáme gitaru, tady dáme klavír. Oni vyslovene sa zamerali na každý ten národ, aby to sedelo. Ako ste počuli, tak pri hobitoch to bolo práve dedinské nástroje, alebo to boli dedinčania. Elfovia boli vznešený národ, takže zasa vznešená hudba, vznešené nástroje, ako boli harfy a ženské vokály. A pri železnom pase Isengard je krásne vidieť, že proste to je z krásnej veže sa stala industriálna budova. A práve preto aj
tam boli využité industriálne nástroje. Videli ste tam ako reťazami v podstate vytvárať tú hudbu, čo je niečo práve ikonické. A o Rohane je ich nájazdy, či už to sú pri Helmove žalába, alebo práve pri Minas Tirith, tak automaticky okamžite viete, kto nastupuje, lebo Rohan z ich či už hudbou, postavami a všetkým je proste absolútne neskutočné. A práve preto je aj trilógia Pán prsten absolútne perfektná trilógia, absolútne perfektná séria. Tak, a to by bol pre tento video, pre dnešný tretiu kapitolu všetko. Ďakujem vám za zhľadnutie videa. Tu si môžete pozrieť nejaké ďalšie videjka. Majte sa krásne, vidíme sa zase na budúce už v štvrtej časti, ktorá bude s názvom Filmažina alebo Filmáčina. Majte sa krásne, vidíme sa a ahojte.